OK, tak dělám jedno video, pač to mám docela komplikovaný. A jsem na jedné frekvenci zde. Je přede mnou auto. A tady jede nákladní vůz, osobák. Týpek tady čeká na zelenou. A já přemýšlím o svým něčím komplikovaným. Což je taková věc, že se rád dostanu k nějakému soukromí a že mě vytěžuje, že soukromí jakoby nemám. A tím pádem ono na tom docela v životě záleží a že se ještě vybavuju jakýsi prořeknutí, který mi nesvědčilo a jak se mi nebylo mým jakoby dílem, že jsem to nepovažoval příliš za své dílo a na tomhle channelu dělám jakýsi videa, který jakoby mají nějaký směr, nějaký svůj jako tvar, nebo tvar, dejme tomu. A tím pádem já jsem nějakou svoji sebelítost chtěl spíš neprojevit, a takže se spíš povážím při nějakým profesionálnějším díle, protože jak si na svém channelu chci svý věci dělat tak, aby byly nějak pořádný, takže nejspíš nějaký budou.